Když jsme zabili Sergia, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich chlapů. Morello se někam zašil. Jenže žádný boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. Takže Morello z nás má srandu a chce se tvářit, jako že se nic neděje? Tak si ho podáme na ulici. Uděláme to takhle. Počkáme před divadlem, než skončí představení. A až se ty bohatý zmrtky začnou trousit ven, sejmeme Morella i s jeho gorilama. Pěkně v davu, než si nás někdo všimne. To divadlo bude narvaný. A nejenom moulama. Možná tam bude i starosta a policejní náčelník. A přesně o to nám jde, Tome. Když Morella zabijeme, před zraky městský smetánky všichni budou vědět, kdo je tu šéfem. A je jedno, jestli máš odznak soudcovský talár nebo napěchovanou prkenici. Když skřížíš cestu Sarierimu, chcípneš. Tak dobře, šéfe. Vyřídíme to. Vezměte si samopaly, ale před tím divadlem na sebe nesmíte poutat žádnou pozornost. Kvéry nechte schovaný, dokud neuvidíte Morella. A pak to spuste. Chci, aby ten jeho bílej oblek vypadal jako porostlý růžema. Je to jasný? Jasný, šéfe. Tak je to tady. Konečně to provedeme. Jenom klid. Musíme být u divadla dřív, než skončí představení. Budeš řídit tohle. Tak je to tady, hoši. Morello dneska chcípne. Dneska? Sakra. Zlomte vás, chlapi. Šlápni na to, Tome. Nemůžu uvěřit, že po těch letech konečně jdeme po Morellovi. Na jeho lidech nebo rodině. Konečně ho pošleme pod zem. Dneska půjde k ledu dlouhámi. Takhle si řídil i jako drožkář? Tak o čem jsem to mluvil? Jo, už vím. Dneska půjde k ledu dlouhá minulost. A co až bude po něm? Budeme králové. Ne, myslím, co bude s Donem. Myslíš, že z toho bude špatnej? Myslím, že začne chodit v pěkně bílým obleku. Jak jste na tom, chlapi? Dobrý. Jen se potím jak kráva. Jo, vypadáš přesně, jak já se cítím. Jsme skoro tam, tak se držte. Až ho uvidíme, jdeme po Morellovi, po nikom jiný. Jakmile bude po něm, ostatní spanikařej. My to vážně uděláme. Jde proti šéfovi už kolik? Tak 10 let? Víc. Člověk by myslel, že v tom bílém obleku bude snadnej terč. Si za koule do průvanu. Až je dojedu, střílejte na káry, co ochránějí. Ať se jí konečně zbavíme. Jasný. Máme za zadkem cajty. Spousta se jich zašívala za divadlem. To je naposled, co je platí Morello. Od zrička jsou naši. Musí být hodně nervózní. Má tu snad celou armádu. Lidi, sejměte, ale hlavní výhra je dneska Morello. Jestli ho ztratíme, měsíce se neukáže. Možná i díl. Nesmíš ho nechat zmizet, pak by se mohl zašít kdekoliv. Jestli ho nechytneme a neopravíme, může načas klidně zmizet ze země, musíme ho dneska oddělat.
zadních uličkách. Žádný strach, tohle město znám líp než kdokoliv jiný. Tohle bude těsný. Morello si našel fajnovýho řidiče, ale na tebe stejně nemá, Tome. Zejchne, když nás má za zadkem. Ať už je kamkoliv, rozhodně tam chce být brzo. To je přistávací dráha. Chce tam zajet ze zadu. On má letadlo? Jasně, že má sakra letadlo. Budou tam čekat další jeho lidi. Výborně. Stejně to musíme vzít komplet. Jestli má chcípnout, chcípnou s ním i jeho lidi. Tak fajn, ale my tři bysme chcípnout nemuseli. Akorát to letiště dali odposledně trochu do pucu. Má tam gorily. Vidím. Dajzlu! Všichni v pořádku? Já dobrý. Jen trocha skla ve vlasech. To spraví můj oblíbený hřeben. Dalo musíme po svých. Jdem! Já tě sejmu, chlape!
Tome. Máme rychlost! Tak zvedni to! Za chvíli vzlítne! Rozstřílej motory! Dělá mu tu vůbec něco? To nemá smysl! Tohle nemůže být! Musí to jít! Ty tě kurva v letadle! Sklapni a nech ke střílet! Ještě nám nezmizel. Já budu řídit. Proč? Protože já jsem tady řidič. Teď musíme honit letadlo. Tak hele, uděláme to takhle. Pojedeme za ním, uvidíme, kde přistane, vlítneme tam a rozstřílíme je na hadry. Tahle pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Tohle už nikdy nepřistane. Maximálně zřítí. Nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že tě tady máme, profesore. Zřícení letadla už Morello nerozchodí. To je možný, ale dokud neuvidím jeho mrtvolu, tak pro mě není mrtvej. Zrovna vy dva byste to měli vědět nejlíp.
se s tím snaží letět. Možná někam v závodišti. Mimo město bude mít větší šanci bezpečně přistát. Přistane leda jako pytel hoven. Ať už to posadí kamkoliv. My tam budeme hned na to. Půjde? Jo. Jo, půjde. Ještě žádný slavení. Musíme se ujistit, že je po něm, než to budou cajti. Tohle nemohl nikdo přežít. Je to ale čadí. Pořád nevěřím, že jsme to zvládli. Já vím. Přijde mi to neskutečně. Zůstaňte ve střehu a prsty na spoušti. Přece to teď neposrem nedůsledností. Moc času ale nemáme. Určitě se jedou cajti z celého města. Vyskočíme. Oblídneme vrak a padáme pryč. Jasný? Jo, jasný. Kriste, pane. Ten Šmejd je mrtvej, ani o tom neví. Teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Ztratíme se. Na viděnou na onom světě, Marku.